No, můžete mít dotaz, povídejte. Jo, děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, to cvičení, na kterém budete za paní doktorku Hamplovou, bude teda od 10:30. Ano, A to další, který je ve 12:15, tak jo, tam dobře tak dobře se ptáte. Nemáme zdroje na cvičení od 12:15, takže tam to cvičení nebude. Pak je ještě nějaké cvičení, bohužel jsem se nedozvěděl od Adély, jestli určitě probíhá nebo ne, od nějakých 15:40, to taky nebude tento týden, protože prostě na to nemáme zdroje. Adéla je nemocná a my jsme prostě jsme limitovaní. Takže pokud někdo chce se objevit a napsat si písemku, tak od 10:30 je to samozřejmě možné, tam budu na tom cvičení. Potom kolega Žáček nabízí možnost připojit se ke kolegovi Žáčkovi na jeho cvičení, který má v pátek. Jsou to cvičení od 10 hodin. Paradoxně se kryjou teda z mojí interakcí člověk počítač, což nevím, jak mohl vezuář udělat. A jsou někdy do pozdního odpoledne, takže se tam jistě dá vejít. Jo? Kdo se tam nevejde, tak příštím týdnu se budeme snažit improvizovat. Zase příští týden určitě ve středu od 10:30 to povedu já a to pozdější od 12:15 možná kolega Žáček, ale raději bych se s ním domluvil, vy co nemáte ještě napsanou práci, písemku, tak když to nenapíšete dneska se mnou, tak to se pokusit napsat u pana Žáčka na těch cvičeních. No, dobře, dejte se o to, jsem tady. Ale asi to možný není. Nebo takhle. Zeptejte se kolegy Žáčka. Jo? Já jsem s kolegou Žáčkem domluvený, že on má ten páteční blok celý. A pak jsem s ním domluvený, že vezme to cvičení za Adélu od 12:15 a možná to od 15:40, ale to nevím, jestli je otevřený. Jo? Tam byly ještě nějaký ráno v 7, a to se mi bohužel s paní kolegyně nepodařilo dostat, protože paní kolegyně je nemocná a nereaguje na telefon ani na maily, takže to jsem se z ní nedozvěděl, takže nevím, ale pokud kolega Žáček má nějaký cvičení a je ve čtvrtek a je otevřený to cvičení, což nevím, jo, protože vemte si, že je vás asi 350, tak já fakt nemám ty cvičící úplně v hlavě, kdo co kde cvičí, tak se za ním samozřejmě můžete zapsat, nebo domluvit se s ním. Jsme domluvený, že vás vezme, jo. Jo. Je to tak, že vemte si vlastní pracovní stanice, prostě když by tam nebylo místo na cvičení, tak si to napište na vlastní pracovní stanice. Každý asi informatik, jako dneska notebook má, tak to asi není problém. Jo. Ještě nějaký dotaz prosím vás k organizaci? V 10:30 C je něco. Hned vám to řeknu, počkejte, podívám se. C15, ano, C15, je na C15. Jo. Prosím vás, staly se tady dvě věci, s kterými jsem se potýkal s DB portálem v průběhu ČZU, s kterým jsem se potýkal v průběhu tohoto a minulého týdne. Jednak při generování hesel pro vás, které generuji, tak proto dělám to heslo tak, že ho vezmu a pošlu vám ho tým sama. Jde o to, kolegové vám ho možná přediktovávali. Tak se může stát, že to generované heslo má v sobě znak, který vypadá jako L a je to třeba velký I. Jo, velký L a velký I, malý L a velký I vypadá stejně. A to je trochu blbý, takže když se to přepisuje z toho vygenerovaného textového řetězce se to přepisuje jakoby ručně, tak se může stát, že se vám nepodaří provést připojení na tom, provést ta connectiona na to vaše připojení, na ten váš databázový systém a údajně DBS portál hlásí, že se nepodařilo připojit k databázi Oracle. Je to pravděpodobně chybová hláška, která vám říká, že se nepodařilo připojit k databázi jako takový. To slovo Oracle tam pravděpodobně zůstalo, protože původně byl databázový portál stavěný pod Oracle. Jo?
Takže objevili se tato chyba, nějaký pan kolega nám to reportoval a posílal nám to, objevili se tato chyba, že se nepodařilo připojit databázi Oracle, tak je to spíš pravděpodobně proto, že jste se nepřipojili do vaší relační databáze obecně a tudíž tam vybíhá ta hláška. Jak zjistit, že se umíte připojit nebo neumíte připojit, je to velmi snadné. Pustíte si tenhle ten PSCQL, který máte jako záložník, který jsem pro vás programoval. A vlastně ty samý credentials, když otevřete Personal Connection, tak ty samý credentials předáte sem, teda vaše username, což je databázový jméno, username a password a dáte connect to database. A pokud se vám podaří připojit tady connect to database a napíše vám to, že jste připojení, například když tady připojím, že ten hospital a dám connect to database, tak status connected, tak to znamená, že to je v pořádku a že problém spočívá, a nemyslím to nijak špatně, jo, ale při tom připojování do toho DBS portálu někde mezi židlí a počítačem, jo, že je někde ten problém. Zjistíte to tady podle toho, ale opravdu rozumím tomu, že může někdo dostat vygenerovaný heslo, ve kterým jsou dva znaky, které nejsou od sebe rozeznatelné, jestli je to třeba I nebo L. Vím, že když jsem tady administroval, nebo mám tady několik serverů na zemědělce, o který se starám, a když mi kolegové z OIKT vygenerovali hash heslo, tak jsem taky nebyl schopen ho použít před psáním. Musel jsem ho překopírovat copy-paste, jo. Což je samozřejmě špatně. Vy si heslo, ale to vám nedoporučuju, můžete samozřejmě do té databázi potom pozměnit, kdybyste ho chtěli provést nějakou změnu nad ním, tak si ho samozřejmě můžete to heslo na tu vaší databází pozměnit. Přinese to ovšem tu nevýhodu, že vám to učitel nebude schopen potom opravit nebo kontrolovat, nebo respektive pomoct vám s vaším nastavením vaší databáze. Protože pokud my to heslo známe, tak jsme schopni se na vás připojit a provést vám tam úpravy. Pokud to heslo neznáme, tak samozřejmě nejsme schopni vám s tím cokoliv udělat. Ale v současné době, když používáme DBS portál, tak si ve své podstatě i hypoteticky to heslo změnit můžete, kdyby vám nevyhovovalo, protože ten DBS portál potom funguje tak, že vaší semestrální práci, kterou vytvoříte, a proto je tady, já když se přepnu na testovacího studenta Pavlíčka, si tady udělám studenta, test student, připojím sám na sebe, jo. Tak když se připojíte potom na testovacího studenta, tak testovací student má tady semestrální práci a v semestrální práci má definovaný connection a tady si vybere nějaké to svoje připojení, který má vytvořený a do něho se potom ukládají ty veškerý tabulky, které se vytváří a samozřejmě inserty případně, které provádíte tady. Já doporučuji pro práci s tou relační databází, kterou budete používat klienta DataGrip, který je výrazně pohodlnější než PG Admin. Mám tam oba dva klienty ukázané. Důvod, proč používat DataGrip, je ten, že jednak DataGrip umí vytvořit single session mode, to znamená, že vám vyčerpává jenom jednu connection při komunikaci s databází a každý z vás má těch connectionů maximálně 7. Na rozdíl od PG adminu, který vytváří těch připojení výrazně víc, ale i SQL dotazy přes tenhle ten DataGrip jsou vlastně se lépe vytváří. Jo. Takže když chci udělat nějaký dotaz, nějaký query, já to tady špatně vidím, když chci udělat nějaký query, data DDL, jo, tak vlastně mi hezky nabízí varianty, jo, mi rovnou předvyplňuje, co vlastně bych mohl chtít, jo, takže mi říká, co chci udělat, select all from a hned mi nabízí i entity, doplňujeme ty entity, doplňujeme i atributy entit, jo, osoba, where,
osoba a teď mi i nabídne jakoby její atributy, krásně to takhle doplňuje, takže ten data grip se s ním pracuje vlastně líp než s tím PG adminem. Ten PG admin je sice takový rozšířenější, umí to trošku víc, ale je to spíš administrátorský tool, spíš pro administraci databáze, než pro psaní čistých SQL dotazů. Takže doporučuji spíš používat tenhle ten data grip, i když ten data grip musíte po 30 dních zažádat o licenci, ale tu licenci zadarmo dostanete. Musíte prostě nejenom napsat, že jste studenti České zemědělské univerzity, poslat jim, já nevím, jestli se tam posílá fotka ID karty nebo něčeho takového, ale oni vám ty credentials dají. Jo. Což je jako je dobrý z toho používat. Je to opravdu jako dobrý nástroj a veškerý plnění datama, ty databáze, tak ty data plním přes ten data grip úplně jednoduše tím, že si vytvořím tabulku osoba, tady mám, třeba si vezmu tabulku osoba, dokonce další věc, co si vám chtěl ukázat, mám třeba tady tabulka osoba, a dám si edit data, view edit data, otevře se mi tabulka, normálně pomocí přidání, pomocí tlačítka si sem rovnou dopisuju data, který potřebuju, který se mi líbí a samozřejmě všechny ty data, které si tam napíšu, jsem potom schopen potom zpátky vygenerovat, jsem schopen udělat backup té databáze a v tom backupu mi rovnou vzniknou všechny inserty, které potřebujete pro ten takzvaný insert script. Takže jednak ten DDL script, který ve finále budete mít, který vám samozřejmě vznikne na začátku z konceptuálního diagramu. Ale ten koncept lze předpokládat, že během práce s vaší databází zjistíte, že jste udělali chyby v tom návrhu a že ji upravíte. Ta úprava těch tabulek samozřejmě je úplně snadno, pokud tam nejsou integritní omezení, například tím, že potřebujete přidat sloupec nebo třeba přejmenovat sloupec z nějakého důvodu, tak můžete udělat úplně normálně právě pomocí tady data gribu, kdy můžete modifikovat tabulku a nemusíte volat komandy alter table nebo alter table, add column, takovéhle věci, všechno to za vás udělá ten nástroj. To neříkám, protože bych nechtěl, abyste neuměli tyhle SQL dotazy, ale spíš proto, že pro běžného uživatele, což jste vy, je lepší používat takového klienta než nějaký terminálový rozhraník, jo, kde máte terminál, ten je opravdu pro administrátora, který potřebuje s tím systémem jenom, který ho potřebuje udržovat v nějakém terminálovém okně, kde nemá třeba ani grafický rozhraní, tak pro ně je to samozřejmě kruciální. Ale to já od vás nechci tyhle znalosti. Já od vás chci, abyste to uměli prostě uživatelsky používat, tu databázi. Nebo na úrovni programátorský, na úrovni prostě člověka, který bude schopen vytěžovat data z databáze. Takže tu modifikaci můžete udělat i tady. A samozřejmě, když zmodifikujete tu tabulku, tak ten původní DDL script, který jste měli funkční, vám nebude odpovídat. Takže vy ve finále, než budete odevzdávat třetí iteraci, tak musíte dát správný create script, správný DDL vložit sem, tím, že si ideálně backupnete tu vaši databázi a insert script vložit zase z backupu té vaší databáze, protože ten insert tam taky vznikne. A dokonce ten insert vznikne v tom backupu, vznikne správně, protože máte určitý tabulky a ty jsou na sebe navázaný. Jedna tabulka ovlivňuje druhou. A vy ty data do toho musíte dát tak, aby byla posloupnost těch příkazů. Samozřejmě byste to tam mohli nalejt rovnou s využitím transakce, ale to pro vás bude pravděpodobně složitý, i když napsat begin transaction a end transaction je asi tak složitý není, ale jednodušší je pro vás ty data tam poslat prostě sekvenčně, jo, tak jak mají ve správném pořadí být. A to vám právě i ten vlastně DDL script vytvoří. Takže toho se nemusíte bát. Co je velmi důležité si uvědomit, že jakmile dám otestovat vlastně tu moji práci, kterou jsem udělal, tak co se stane? Stane se to, že ten DBS portál vezme ten váš create script, tedy to DDL, vytvoří si dočasnou databázi a do ní pošle to vaše DDL. Proto je nezbytný, abyste před odevzdáváním té vaše práce měli ten create script aktuální, ten poslední, který skutečně v té vaší testovací databázi máte. Pak vezme ten váš insert script a naleje tam všechny data do té databáze.
Takže kdybyste měli starý DDL skript a nový insert skript, tak to samozřejmě neproběhne a vysype to chyby. A pak udělá to, že postupně pustí jeden dotaz po druhém. Pustí jeden dotaz po druhém. A protože součástí vašich dotazů je i ukázat, že umíte data mazat, je tam nějaký příkaz delete, tak je dobrý, aby ten příkaz delete byl úplně na konci veškerého volání, který máte, protože když si ten delete dáte na začátek, tak vám to něco smaže a pak vám nebudou fungovat vaše dotazy. Což zní směšně, ale setkal jsem se mnohokrát s tím, že studenti generovali chybu, že jim to všechno na jejich lokální databázi všechny dotazy fungují a když se to pošle odeslat na server, takže to nefunguje. Ale to je daný tím, že buď to neodpovídá jejich create script tomu současnému stavu, anebo mají chybu v insert scriptu, anebo mají chybu v pořadí těch jednotlivých volání, dotazů. Je tu ještě jedna potíž, s kterou jsem se setkal, jo, a na to vám taky chci, abyste si dali pozor. Když vytváříte connection, tak občas se tady u některých studentů stalo to, že byť teda máme server Postgres, tak někdo nastavil při tvorbě connectionů, tady zanechal datový typ Oracle. Což tady může asi pravděpodobně stát. Pokud se přihodí takováhle věc, tak se samozřejmě ta connection nenaváže. Jenomže ten datový klient, protože jde o to, že každý databázový systém má takzvaný ovladač, database driver. A tím databázovým ovladačem se komunikuje s tou databází a programy komunikují přes ten databázový ovladač. Proto je tady taky ten název toho databázového typu, protože ten řekne pro komunikaci s tou databází použij tenhle databázový ovladač. Pokud vyberete špatný databázový ovladač, tak se může stát to, že ten systém bude třeba 2 nebo 3 vteřiny čekat na to, než se připojí na ten databázový systém Oracle, ale protože ten Oracle neexistuje, protože to je nějaký Postgres, takže to spolu nakonec nezakomunikuje a hodí to chybu. A pokud vy si tohleto Oracle nastavení ještě pro jistotu nastavíte jako defaultní nastavení pro semestrální práci, což je tady. Když vy byste si ho tady vybrali, což jsem opravoval jedné kolegyni, přesně tohle to se stalo, jestli vybrala to špatně nastaveného connectionu, tak si ještě vybrala tady. Tak se stane to, že se vám v tom okamžiku přestane dát přihlásit do vašeho systému. Ono se do toho systému dá přihlásit, ale trvá to strašně dlouho. A trvá to dlouho proto, že jak se připojíte do toho systému, tak první, co on udělá, že se pokusí navázat spojení s tím Postgres serverem, ale protože volá nesmyslný klient, volá samozřejmě úplně cizí rozhraní, tak trvá relativně dlouho, než vyprší konečná a ta konečná, když je nastavená dlouho, tak to může způsobovat i to, že se vám může začít objevovat timeout na obrazovce a nějaká 500 z Nixu, že se objeví. My jsme to snížili, ten timeout, a opravovali jsme to, ale zjistil jsem, že to byla že tohle byla chyba. Je třeba opravdu vnímat pečlivě, že se nastavujete ten správný ovladač. Pracujeme s Postgresem, tak by se vám tam nikdy žádný Oracle objevit neměl. Tak to je k takovému tomu shrnutí, co jsem teďkon jako v posledních pár dnech řešil. Je tam někde nějaký dotaz vzdálený? Tak není. Takže my se můžeme podívat na... My jsme začali dělat SQL, že jednoduchý dotazy SQL jsme dělali spolu. Takže dělali jsme SQL 1, že jo? Na přednášce. SQL 2 jsme nedělali. Složitější SQL dotazy, vnořený dotazy a tak dále. Tak dobře, tak já to začnu.
Měla do úzku, že mu rána nic nejet. Tak. Když můžu svačit studenti, proč by mohl svačit učitel, že? Tak. Takže SQL nám umožňuje, kromě teda dotazů běžných, jak jsme ukazovali, ještě řadu dalších funkcí, jako jsou agregační funkce, které od vás budu chtít, abyste uměli, kde agregační funkce jsou samozřejmě počet, průměr, aritmetický průměr nebo aritmetický průměr, maximální hodnota, suma a tak dále. Takže pokud například chceme zjistit, kolik filmů bylo natočeno mezi rokem 1939 až 1940, tak zavolám select a zavolám slovíčko count. Tady vidíte, že používám alias as number of movies. A propos ty aliasy jsme testovali, jestli umíte v rámci semestrálního testu taky. Tak vytvořím si alias, abych teda měl na tom výstupu tu správnou odpověď for movie a použiju teda slovíčko between, protože to je asi nejlepší tady v tom případě, ale mohl bych použít i klasický porovnání větší, menší v sekci where. Pozor, je tedy důležité, jak voláte ten count, protože count se chová různě pro sloupce, které mohou být null a které nemohou být null. A když je to jako regulární výraz, jakože all, count all, tak se chová trošku jinak, než když máte vyjmenovaný sloupce. Je docela, k tomu se dostanu. Můžete samozřejmě volat uprostřed funkce count, můžete volat i nějakou podfunkci, můžete v něj volat taky podfunkci. A v tomto případě tady mám ve vzoru distinct, což je funkce, která zajistí, aby se mi nedublovaly jména filmů, protože když tam nedáte ten distinct, tak pokud by byly filmy se stejným jménem se objevily několikrát, tak by se započítávaly jako rozdílné hodnoty. Tak distinct udělá to, že samozřejmě zobrazí jenom jednu unikátní výsledek. To je v případě, že bych chtěl vědět, kolik rozdílných filmů jsem si rezervoval. No. Ve skutečnosti jsem jich rezervoval výrazně víc, ale rozdílných jsem rezervoval akorát podle distinct movie name. Samozřejmě můžu používat i další agregační funkce, jako je average. No, těch funkcí je výrazně víc, než jsou tady ty zobrazený, jo? Než se k tím postupně dostaneme. Já tady drobím, to je hrozný. No. Tady si musíte dát pozor na to, co se stane, když zavoláte průměrnou hodnotu z ceny. Ale co když v cenách mám sloupce, v cenách mám hodnoty, které jsou null. Tak ji v průměru mít nebudu. A potřebuji, pokud chci nějakým způsobem přetížit ten sloupec, ze kterého vychází cena a může být hodnota null, což není jako dobrý nápad, aby to takhle bylo, ale když už jsme to tak udělali, tak nám k tomu použije zase ta funkce coalesce. Takže pomocí funkce coalesce, kde já definuji, že co se má stát se sloupcem, který nám nabývá hodnoty null a jakou hodnotu má vracet, tak ta funkce coalesce vrátí to, co vlastně řeknete. Takže v tomto případě vrací nulu, ale ona samozřejmě se dá použít i, že může vrátit nějakou defaultní hodnotu i textovou, i řetězec, jo? Takže je to možný. V tomto případě se průměrná cena spočítá dobře, protože budou null values, hodnoty interpretované jako nula a budou přidaný teda do výsledku. Je otázka, jestli to chci, jestli to tak má být nebo nemá. Jo, to potom záleží na tom business caseu. Tak. Obecně agregační funkce vypadají tak, že máte funkci count, sum, max, min, average
A ta má tělo a v tom tělu vždycky můžete udělat všechny chci nebo distinct, sloupec a nějakého vyjádření nebo hodnotu potom. Je třeba si dát pozor na to, že count s vyjmenováním sloupců nebo s vyjmenováním typů ignoruje hodnoty typu null, ale pokud dám regulární výraz, hvězdička teda, tak přidá null. Takže není úplně jedno, jako v selectu je to jedno, jestli napíšete select hvězdička from něco, anebo jestli napíšete select a vyjmenujete ty sloupce from něco, ale v countu už to jedno není. V countu, když vyjmenujete sloupce, tak vám bude ignorovat hodnoty typu null. Když dáte hvězdičku, takové vám i zahrne ty hodnoty typu null. Což může a nemusí být problém. Jo? Tam záleží zase na té interpretaci toho null vyjádření. Jo, takže pokud bych chtěl zase agregační funkci, že potřebuji najít počet půjčených knih nebo filmů, z jejich cena je menší než 899 korun, tak to udělám asi pěkně takhle s countem a v sekci V potom nastavím větší nebo menší než, cena je menší než tuhle tu částku. Samozřejmě můžu použít větší nebo rovno, můžu použít nerovnítko. Obecně matematické výrazy jsou tady povolený, můžu je samozřejmě řetězit. Tady bych akorát řekl, dejte si pozor na to, jak je řetězíme, protože to řetězení samozřejmě záleží na tom, který výraz se interpretuje dřív, proto je dobrý zavírat ty jednotlivé funkce do závorek nebo logické výrazy zavírat do závorek, aby jsme měli jistotu, jak vypadá to pořadí vlastně. My samozřejmě můžeme dělat i operace uprostřed selectu, můžeme vytvářet nebo můžeme téměř v každé části příkazu select můžeme provést nějakou operaci, ať už vnořený dotaz, můžu v selectu udělat nějaký další podselect vnořený, ale můžu tam dělat i další operace, jako třeba výpočty. Takže v tomhle případě já vypočítávám výpočet všech mezd v euro, to znamená, že vezmu mzdu a vydělím ji nějakou konstantou, tady mám konstantu 25,41, což kdysi dávno byla koruna k euru, to neberte úplně jakoby za bernou minci a samozřejmě můžu to zahrnout do výpočtu. Tady to birth number is null je to pro cizince a u cizinců dejme tomu, že neznáme datum narození. A tady si všimněte, že to birth number není rovno null, což mi taky studenti často dělají tuhle chybu, že napíšou, že hodnota rovná se null. To je samozřejmě špatně. Musí tam být is nebo is not. Jo, když se nerovná, tak je to is not null. A pokud se rovná, tak je to is null. Je samozřejmě možný použít dvě varianty, ať už variantu tím, že nejdřív spočítám sumu a pak ji vydělím 25,41, anebo že každý plat vydělím 25,41 a pak udělám sumu. Principiálně pro vaše dotazy je to jedno, z hlediska nějaký performance a výkonu databáze je potom lepší to horní řešení, protože ten stroj provede ve své podstatě méně operací. Co je velice důležité, je grupování sloupců. Takže když chceme najít nejvyšší cenu
za nějakou kopii a zobrazit ji, tak musím říct, jakým způsobem se má ta cena vlastně sdružit dohromady, aby to vůbec ten výsledek se mohl zobrazit. Protože ve skutečnosti se jedná o spoustu řádků a ten systém potřebuje vědět, který teda ten řádek se má vázat k tomu, k té hodnotě max price. Jo. Takže když se na to podíváte takhle, tak mám třeba tady nějaký ty filmy, že jo, mám tady jméno Kristián dvakrát, Městečko na dlani, Rozina Sebranec. Takže když chci najít pro každý film chci najít počet herců, kdo v něm hráli, tak musím provést to, že musím vybrat teda jméno, které mě zajímá, potom počet herců, kteří v něm hrají a potom potřebuji říct, jakým způsobem se ta entita vlastně má setřídit, protože když by zůstala v tom formátu, tak ten systém to nemůže zobrazit, protože ten výpočet vlastně zdrcne ty dané řádky dohromady, že jo. Jo, takže ten Kristián je tady dvakrát, Městečko na dlaně třikrát, Rozina Sebranec je dvakrát, jo. Takže jde o to, že ten systém by vlastně duplicitně vypsal Kristián 2, tady by napsal Městečko na dlaní 3, Městečko na dlaní 3, Městečko na dlaní 3. Vypsal by to třikrát a ten výsledek je samozřejmě nesmysl, aby tam byly redundantní data. Tak je zapotřebí, aby ty nepotřebné sloupce odhodil stranou, diskvalifikovali je z výstupu. A aby tohle mohl udělat, tak se to musí říct, jak se má teda ta entita řadit. K tomu se používá ten výraz group by. Jo? To zgrupování můžete udělat podle i více atributů. Nemusíte grupovat pouze podle jednoho sloupce, ale můžete podle většího množství sloupců. Co je velmi důležité, je, že občas potřebujeme ještě vytvořit nějakou podmínku nad už sdruženým výsledkem. Je to vlastně jiný druh podmínky, než mám v sekci V. V sekci V mám podmínku obecně na výběr vlastně řádků z dané entity, ale když vyberu řádky z dané entity a provedu s nimi nějakou operaci, tedy nějaký zgrupování, tak potom můžu ještě chtít udělat nějakou podmínku nad tím celkovým zgrupováním. A k tomu slouží potom slovíčko having, který je ve své podstatě téměř na konci svého dotazu, ještě za ním může být řazení. Jo, když ještě řeknu, jak to chci řadit, ten výstup, jestli ho chci sestupně nebo vzestupně. Takže having je potom další jakoby podmínkou, která nad už nějakým způsobem definovaným podmíněčným výsledku provede ještě nějaké další porovnání. No, tohle je velmi důležité si zapamatovat a naučit se, protože často studenti dělají chybu v tom, že ten having nějakým způsobem napíšou a zapomenou, že musí ten výsledek být zgrupován do nějakého logického bloku. Jo, bez toho logického bloku nemůže proběhnout tenhle ten výpočet a tady vlastně říkáme, že ten počet musí splňovat tu having podmínku. Jo? To znamená, že tam budou 2 herci nebo víc, kteří budou v tom filmu zářit. Takže jak vypadá pořadí vlastně vykonávání SQL dotazů? Nebo jak vypadá ta organizace toho SQL dotazu? První část je select. A v selectu máme samozřejmě celý blok až do nějakého from. V tom selectu můžeme mít samozřejmě opět vnořený další select. Můžu tam mít řadu operací. Mám tam samozřejmě často vytvářím aliasy, pracuji s aliasem jako S.
tak s aliasy často pracuji a názvy sloupců, výpočty, agregační funkce a tak dále. Pak mám opět opět zase v tom from je opět možno mít podvnořený celý select. Pak je tady nějaká, za tom from je potom případně operace nějakého spojení, join. Teď samozřejmě máme natural join, join s using, join on. Můžeme mít left join, right join. Pak je where, kde where podmínka je vlastně podmínkou na zobrazení těch jednotlivých řádků, na selekci jednotlivých řádků. Tady velmi často používáme to porovnítka, ale samozřejmě jsou tam i příkazy is null, is not null, exist, not exist, velmi důležitý exist, not exist. Between třeba, like, tam je taky třeba pro porovnání řetězců. Pak je group by, kde se říká, jak se má vlastně zgrupovat ten výstup. Pak je tam nad tím výstupem ještě další podmínka, která se může objevit, že třeba těch hráčů bude víc než 2 a finálně je tam seřazení výstupu. No, takže můžu říct, že já budu řadit ten výstup a můžu řadit sestupně nebo vzestupně. Je dobré, že ten databázový systém umí rozpoznat, jestli ten výstup je řetězec nebo číslo a umí provádět lexikografické řazení. Jo, lexikografické řazení je řazení, jako máte ve slovníku. Když začínáte Ačkem, končíte Zkem a že před písmenem nebo před Azorem je AIDA třeba, jo, že AJ je před AZ, jo, že to umí správně seřadit. Tak. Máme tady řadu možností, jak dál rozšiřovat ten SQL dotaz. Jsou to subqueries nebo poddotazy, které je možné vkládat do jednotlivých částí SQL dotazu. Vždycky pracujeme tak, že každý ten blok, ať už je to název sloupce, ať už je to zdroj, protože tohle je jakoby zdrojová tabulka, ať už je to nějaká proměna, tak vždycky za ní je možné dosadit jiný vložený select, který potom udělá to, že vrátí nějaká data a teď je otázka, jestli ta data, co vrátil, jsou ve správném formátu, aby mohly být interpretována nebo ne. To je taky trochu nebezpečný. Proto v té sekci where, pokud používáte rovnítko, tak je dobrý rovnítkem porovnávat opravdu primitivní datové typy. Je dobrý porovnávat čísla. Jo. Už není rozumné porovnávat nějaký takovýhle dotaz, protože čem je potíž? Potíž je v tom, že tady se čeká, že pro tuhle jednu hodnotu bude na druhé straně jedna hodnota. Pokud tady ale z toho SQL dotazu může vyběhnout víc hodnot než jedna, tak může dojít k chybě, erroru. Proto je třeba vědět, jestli ten SQL dotaz tady ten vrátí vždy jednu hodnotu. A pokud víme, že vrátí jednu hodnotu, tak si uděláme select nějaký znak, třeba select 1 from movie a tím pádem vždycky vrátí, pokud je true, tak vrátí true, pokud je false, tak vrátí false. To jde, ale pokud mám select director from movie 2 where, tak pokud by náhodou v tom movie byly dva directoři, dva režiséři, tak by tenhle ten systém spadnul, protože by se pokusil porovnat jeden director s větším množstvím directorů, to znamená, že se tady nevrací jedna hodnota, ale pole hodnot a tam by samozřejmě ten SQL dotaz havaroval. Takže na to je třeba si dávat velký pozor, je lepší používat exist, not exist, nebo v tomhletom případě používat ne rovnítko, ale používat in, když by hrozilo nebezpečí, že může být víc režisérů pro jeden film, což pravděpodobně může. Takže na to je třeba si dávat
dávat velký pozor. Samozřejmě můžete udělat tohleto, protože pokud máte Select Max Price from Rental, tak to není problém, protože Select Max vždycky vrátí jenom jednu hodnotu. Max, min, average, sum vrátí vždycky jednu hodnotu. Takže samozřejmě v tomto případě to porovnání funguje. Ale kdybyste použili funkci in, která by přemýšlela, že je ta cena v nějaké množině cen, tak by to fungovalo taky, protože ta množina cen by měla jeden prvek, takže by to fungovalo taky. Bylo by to bezpečnější. Tak. Teď nekorelovaný nebo korelovaný subqueries, subdotazy, ta korelace znamená, že to vnitřní query se váže na nějaký to query nad tím. V tomto případě chceme najít jména kin a adresy, kteří mají na programu víc než 8 filmů. Takže nejprve si samozřejmě vyberu select name a adres z cinema. Tady vidíte, že používám ten alias. To C. Často vám říkám, je dobrý používat to slovíčko za alias, to S. SQL to nevyžaduje, ale já to mám docela rád, že řeknu select cinema as C, protože je to lépe přehledný a stejně to funguje as C. Tady jakoby cinema C name as name například, jo. To jsou aliasy. Takže já si tady vytvořím alias, aby se mi s ním pracovalo podle, a teď vezmu počet filmů, jo, kde je to promítání, a teď kde jméno kina, nebo jméno kina v promítání se rovná jméno kina, tím vlastně naleznu každé kino, které promítá, protože entita performance je vlastně vazební tabulka mezi filmem a kinem, takže tímhletím najdu všechny tabulky, které nebo najdu všechny vazby mezi cinema a performance, tak všechny, které promítají. A protože to je select count, tak tady z toho selectu vyleze vlastně číslo a já to číslo můžu porovnat. Jo? Takže vlastně tady to celý ohraničený a já to vlastně porovnám, jestli ten celkový count je větší než 8. A korelovaný query je to proto, že já vlastně v tomhletom vnitřním query volám hodnoty toho vnějšího query. Proto je to korelovaný query, jo. To non-correlated query nemá s tím horním query nic společného. Je to samostatný query, který se volá někde uvnitř těla. Jo, tady je select zase movie 2 where name alien, ale nekoreluje ten dotaz, není spojený ten dotaz s tím nad dotazem. Když to v tom correlated query to tak je. Jo? Tady se volá vlastně CNAME a je to z toho dotazu, který pokračuje dovnitř do tohoto poddotazu. Tak. Samozřejmě můžeme ty poddotazy řadit a můžeme je řetězit do hloubky. Na tyhle ty dotazy já bych si trošku dával pozor. Nevím, jestli bych nepoužíval příkaz with, protože ten mi umožní vytvořit vlastně takový skript SQL. Záleží to na vašich preferencích. Samozřejmě tohle jakoby řetězení je použitelné, jo? Takže pokud si najít všechny jména a adresy, které zobrazují nějaké filmy jako
jako kino, které se nazývá Mír, tak nejdřív potřebuji vlastně najít to kino Mír, které má který zobrazuje nějaký filmy a je větší než výsledek vlastně opět zase v tabulce performance s jménem kina a jménem kina, který je vlastně korelovaný z toho horního dotazu. Takže jsem vlastně ten předchozí dotaz, který byl tady, ještě trošičku rozšířil na další poddotaz. Takže mám tady dotaz, že vlastně ten počet toho volání musí být větší nebo rovno jako kino Mír, ale současně se to název toho kina nesmí rovnat Mír, jo, protože já hledám kina, které toho zobrazují stejně nebo víc jako kino Mír. Jo. Takže já vlastně to kino Mír tady využiju, že řeknu ano, tak Cinema Name se nesmí rovnat Mír a současně ten počet těch filmů, který moje kino hraje, je větší než počet filmů, který hraje, nebo větší nebo rovno, než kolik jich hraje, než kolik jich hraje kino Mír. Tady si všimněte, že dvakrát pracuji s tou samou entitou performance a abych je rozpoznal od sebe, tak právě tady musím použít alias jako P1 a tady P2, protože jinak by mi ten systém řekl, že je tam ambiguous attribute a že neví, který performance má odkud použít. Jo, takže je to jasný tohleto. Můžu samozřejmě vytvářet řadu můžem samozřejmě použít další řadu podqueries nebo queries v dotazech. Typicky je to podquery v tom select statementu, takže já samozřejmě můžu udělat následující operaci, když chci najít seznam filmů, pro který každý chci zobrazit taky počet jeho kopií, jo, tak to můžu napsat tak, že napíšu select název filmu, počet kopií, jako teda počet kopií, copies number z kopie a můžu to zgrupovat nebo musím to zgrupovat podle jména filmu, protože jakmile je tady ta agregační funkce, tak vždycky musím volat tu group by. Jo. Ale problém je, že díky tomu, že tenhle ten copy n vlastně, nebo tenhle ten count a ten copy víte, že bude ignorovat null values, tak v případě, že budeme mít filmy, které nemají kopii, tak je nebudeme mít v tom výsledku zahrnutý. A teď je otázka, jestli je to biznisově správně nebo není. To nehodnoťme, prosím, jo. To je jenom otázka, která zůstává jako otevřená. Může to být chtěné a pak je to správně ten výsledek, ale může to být tak, že vy vytvoříte tenhle dotaz a šéf vám řekne, no jo, ale co ty filmy, které nemají kopii, já je tam chci vidět taky, že? Takže abyste to udělali, tak musíte zahrnout do toho selectu i tu možnost, že ta kopie ještě neexistuje, takže potřebujete udělat vlastně select v selectu. Takže uděláte select, všechno z filmu, jo, to M tečka hvězdička je potom vlastně regulární výraz, že to vezme všechny sloupce z téhletý proměnný M, to je vlastně, to je vlastně alias za název toho zdroje movie. Jenom pozor, tohletu operaci nemůžete, nebo nemáme implementovanou v relační algebře. Ona by tam mohla být implementovaná, ale prostě není. Takže když máme v relační algebře, že chceme projekci přes všechny sloupce, tak bohužel nemůžu napsat název té entity, třeba pacient, pad, tečka, hvězdička a udělá projekci přes všechny sloupce. Ten engine relační algebry to neumí. Jo?
Umí to SQL, ale engine ty relační algebry to neumí. Tak. Takže to je to M tečka hvězdička, čím získám vlastně všechny informace z Entity Movie a k tomu připojím ještě dotaz, kdy vlastně řeknu, že chci všechny vlastně počet kopií, kde ta jméno filmu se rovná, nebo toho cinema name movie, který je seriála, to cinema, se rovná tomu movie jménu. A tím vlastně rozšířím ten dotaz z kopie, vezmu ne ze cinema, to se pletu z kopie, rozšířím ten dotaz a tím vlastně budu mít ve výsledku i ty filmy, které nemají žádnou kopii. Nebo mají 0 kopií. Jo. Protože tím, že jsem vlastně přidal tu kopii a porovnal jsem ji, tak se mi tady zobrazí to copy name. V tomto případě by to bylo nezahrnuto, protože by tam byly null values. Jo, protože když náhodou tady ta kopie nebude existovat, tak se ten řádek pro ten kino zobrazí a ta kopie bude null. Jo? Protože tady se zobrazí vždycky hodnoty pro tu kopii díky tomu a když nebude existovat, tak přibude řádek, kde ta hodnota bude null pro to daný movie. Jo? Když to tady by to nefungovalo, protože tady by se by se ignorovaly ty null values a tudíž ten řádek by nemohl být, ta funkce nevrací null, to znamená, že by ten řádek vůbec nebyl zobrazen. Jo, když to tady bude zobrazen řádek, i když výsledek tohoto dotazu bude null. Jo? Co gentlemani tamhle s tím počítačem? Víte, proč je tohle to jiný než tady? Se tam bavíte, tak vy to interpretujte. No, na vás mluvím. Tam 3, tak to složte. Čumíte do notebooku a proč tahle ta řádka nevrátí null values a tahle ta vrátí null values? No, a proč tahle vrátí null values? No, a to udělá co, když to převedete do řeči člověka, jak to bude fungovat, když nebude existovat ten řádek, kde všude. Jo, a kolik tam bude null? Hodnot? Tak, výborně. Tak dobře, tak se dál bavte, protože to jste dali. Dobrý. Tak, dobrý. Další je joiny vlastně, práce s joinama. Já samozřejmě můžu provést operaci, kterou jsem udělal tímhletím způsobem, že mám vnořený select, ale SQL díky svojí širokosti umožňuje i další varianty dotazů. Takže já třeba můžu místo toho prvního použít i takzvané pravé spojení, right outer join. Tady narážíme, nebo tady se dostáváme k tomu, že když použijete outer join, tak a řeknete pravý nebo levý, kde to tak funguje, tak vrací vždycky hodnotu toho zdroje levou nebo pravou stranu toho spojení. Že? Jak to jsme měli v relační algebře, když máme levé spojení, jak se zobrazí ta levá strana, když máme pravý spojení, zobrazí se ta pravá strana. Rozdíl mezi left and right outer join a tím levým a pravým spojení v relační algebře je to, že ten outer join vrací levou stranu, i když na druhé straně neexistuje spojení.
Jo, proto je to outer join. Když to relační algebra vrací semi-join, to znamená, že vrací jenom levou stranu, pokud na té pravé straně existuje vazba. Takže v relační algebře bychom to nevyřešili, ale nenašli bychom tyhle null values, ale v SQL to umíme, protože díky tomu, že ten right outer join vrátí vlastně null values v místě, kde neexistuje spojení, tak mi ten výsledek vyjde, že jo. Protože udělám select jméno, zase počet těch kopií, from copy, right outer join, tím, že řeknu right outer join, tak vlastně, a že to spojím s movie, tak mi vyhodí všechny ty na levé straně, kde ten count bude fungovat a tam budou hodnoty a zbytek mi doplní hodnotama null a tam samozřejmě ten count fungovat nebude, ale stejně se ta řádka zobrazí. Jo, protože ten outer join vlastně vrací i na levé straně null values. Jo. Tak. Já jsem tady vysvětloval. Jak je to s agregačními funkcemi a prázdnýma množinama? Jo, taky jsem se setkal několikrát v písemkách, když jsem to opravoval, že stále ještě občas studenti mají problém v tom, že a nerozumějí úplně dobře množinovým rozdílům. Vy, když máte v relační algebře a v SQL je to též, potřebujete udělat porovnání dvou množin nebo rozdíl dvou množin, tak ty množiny musí mít stejnou velikost. Vy, když uděláte například zvíře a ošetřovatel, tak můžete získat zvíře, které dosud nebylo ošetřováno, tím, že řeknete zvíře, levé spojení s ošetřovatelem a zvíře minus tohle, tak najdu zvíře, které dosud nebylo ošetřováno. Ale když neudělám levé spojení a udělám join, zvíře, join, ošetřovatel, tak mi nevznikne levá strana té tabulky, ale vznikne mi množina, která má větší množství sloupců než množina původní zvíře, a tudíž vám SQL dotaz a DBL bez portál vrací automaticky error, protože nemůžete porovnat množiny s různou velikostí sloupců. Jo? Musí mít stejnou doménu. To znamená, že musí mít vždycky stejný počet sloupců. Samozřejmě můžou mít různé objemy, různý počty řádků, ale musí mít stejný počet sloupců. Tak. Tady v tom případě chceme třeba najít manažeři, kteří si půjčili kopii z nějakého filmu za méně než 2000 korun. Takže vyberu samozřejmě manager name from cinema. Teď projedu join. Asi nejraději používám ten join on. Někdy se dá použít using, když mají stejné atributy, tak se dá použít using. Nebo natural join, případně pokud mají opravdu identický, že tam nemusím definovat using. Where, a tady udělám vnořený podselect, kde si vyberu vlastně tu sumu cen ve spojení s tím, že customer jméno se rovná customer jméno a počet nebo ta cena musí být menší než 2000. Tady jenom bych řekl, že není úplně dobrý porovnávat řetězce pomocí rovnítka, je lepší je porovnávat pomocí lajku. V některých případech to smysl dává, v tomto případě to smysl dává, protože vždycky, protože porovnávám dva atributy, které jsou vlastně obsahově stejný, pracuji s rental customer a s customer name, a to customer name je v tom rentlu pravděpodobně primárním klíčem, nebo ne pravděpodobně, ale primárním klíčem, tak samozřejmě se mezi sebou porovnávat můžou, protože jsou vždycky tam identický data. Ale kdybyste porovnávali obecně řetězce,
tak místo rovnítka je lepší používat metodu nebo funkci like. Pokud bychom chtěli ještě zahrnout manažery, kteří si nepůjčili nic, takže chceme vědět ty spořílky, nejenom ty, kteří si něco půjčili, ale i ty spořílky, tak potom můžu udělat třeba to, že celý ten výsledek, který je, když vrátí hodnotu null a tudíž by v tomhletom porovnání nebyl, protože null s touhletou hodnotou by byl neporovnatelný, nebo proběhnul by jako false a nebylo by to zobrazený, tak můžu zavolat metodu coalesce, kterou celou překryju vlastně ten výsledek a řeknu, že pokud ten výsledek je null, tak místo něho dej nulu a potom to porovnání samozřejmě půjde, protože nemůžete porovnávat, jestli null values je větší nebo menší než 2000. Je ještě trošku otázkou, jestli jak se k tomu různý databázové servery budou chovat. Ten Postgres by to asi vyhodnotil, že by null neporovnával, Oracle by asi taky null neporovnával, ale mohlo by se v tomto případě stát, že pokud ta hodnota je null, že by mohl dojít k nějaký exception, jo. Protože stále porovnat null values s nějakou hodnotou je vždycky jakoby komplikované. Existují samozřejmě logické přepínače, s kterými můžeme pracovat. Existuje klasický case nebo klasický switch, který je vlastně if. Takže když potřebuji mít složitější výstup, popravdě řečeno, tenhle ten dotaz je už jako na úrovni spíš dobývání znalostí z databází, to pro aplikovanou informatiku není úplně, nebo pro psaní aplikací není úplně dobře, protože takovouhle věc vy byste neměli dělat v databázi a měli byste to dělat ve vrstvě obchodní logiky. To by byla jakoby hrubá chyba, kdybyste to dělali v relační databázi a přenášeli to do obchodní logiky, protože sem už vkládáte nějaký artificial umělý data, kde jim vkládáte už nějaké vaše vyjádření a tudíž vlastně ten result trošku jakoby ovlivňujete. Ale v případě jako klasické práce databázového specialisty to samozřejmě význam velký dává pro resulty. Tak v případě, že potřebuji říct, že pokud kočky se hrají někde a mají hodnotu 0, pak se tedy nehrají, takže cat se nehrají, nebo existuje nějaké jejich představení, že filma teda, že kočky se teda hrajou. Samozřejmě můžu dát přímo příkaz case, můžu dát rovnou do selectu a tím vlastně můžu rozlišit, pokud výsledek toho volání je menší než nějaká hodnota, tak je třeba levný, pokud je větší než nějaká hodnota, pak je třeba drahý. Jo, takže to je vlastně příkaz case. Příkaz coalesce je obecně řešitelný i samozřejmě casem, metodou case, protože coalesce je ve své podstatě akorát rozšířená funkce nad tím. Coalesce je funkce, která vezme hodnotu, která je null a nějakým způsobem jí vrátí hodnotu, kterou jsme se domluvili. Nemusí to být jenom 0, může to být i prázdná hodnota. A poslední věc, kterou si tady probereme, než si dám přestávku a půjdu na C1, C15, a to je like, velmi důležitý příkaz, s jehož pomocí, jen takhle přeskáču dozadu, jo, to bych nestihl dneska už, s jehož pomocí já vlastně jsem schopen porovnávat řetězce. Řetězce to je velmi důležité, protože v databázi, když pracujeme s řetězcema, tak se velmi často stávají různé překlepy, chyby. Zažil jsem to mnohokrát. Jan kolikrát může být napsán několika způsoby.
jméno Jan může začínat s J, ale může začínat taky s I, někým na začátku, taky může začít s Y, jsem i viděl jednou. Takže to není chyba, že by to Češi špatně napsali, ale ty jména se skutečně jak různě mění a zapisují různě. Anglicky Jan se normálně píše i Jan a ne J, že jo, se tam předtím nepíše. Takže když je třeba pracovat s řetězcema a hrozí nebezpečí, že je tam nějaká fonetická shoda, to znamená, že sluchově to dává smysl, ale textově je to rozdílný, tak potom je dobré mít nějaký nástroj, pomocí kterého jsme schopni ty fonémy eliminovat a zjistit základy těch jmén. A to je vlastně funkce like, která umožňuje pomocí procenta akceptovat znaky, které předchází tomu textu a znaky, které pokračují. Takže kdybych měl Beautiful Prague 7 třeba, jo, tak by like Prague, nebo like procento Prague, procento Beautiful Prague 7 by samozřejmě našel ten řetězec. Když bych měl jenom 1% a měl bych Prague a zatím text, tak by našel akorát Prague 7, Prague 6, Prague 8, ale to Beautiful už by nenašel, protože ten začátek slova by tam nebyl, protože by byl zakázaný. Musí to začínat tím řetězcem, který tam je, když tam není procento. Ale procento vlastně umožňuje nahradit za jakýkoliv řetězec. A procento znamená multiple characters a potržítko znamená jeden znak. Takže kdybyste chtěli najít jméno Jan a hrozilo nebezpečí, že se to počáteční písmeno různě mění, tak můžete udělat potržítko an ve jménech a ten stroj vám doplní všechny, kde kořen slova an zůstává a to první písmeno se mění. Pak ještě existuje escape character, který můžeme upustit ten řetězec a říct, že tím se vlastně ten řetězec ukončuje. Jste schopni pomocí těchto dvou výrazů vytvářet velice efektivní a výkonný dotazy na řetězci. Velmi cenná věc k vyhledávání speciálních znaků a speciálních textů třeba v nějakých databázích. Takže jo, to je pro dnešek všechno. Já se omlouvám za to trochu zdržení, který bylo. Pustím tady